pochylně. Zátoč, ještě dám ruku. Ten bohu ze mě. Zavadu vás. Je to. Já tohle stále. Oh. Nedělej si prdel, ne? Pítáš do na pítra. Jsme to na pětě mi ještě. Píče, to je škoda, že se to nevyšlo. Tak to bylo krásná úplně video. Všechno je pro Marcel, to je pro mě. Ty už nebudeš pít dneska. Je tam to. Ode mě dneska What do you wanted to tell me? Nothing. It's bad, man. What the fuck is this? Is you crazy? I'm not crazy, man. You didn't know who's a dicker. Which is a fucking here. Fucking here, man.
Vidíte to? Vidíte to? Vidíte to? Vidíte to? Vždycky tu budou v celé. Vždycky tu budou v celé. Jak zvládnem tohle? Jak tohle zvládnem? Mohl bych pomoct mě. Já bych mohl pomoct mě. A jak tohle zvládnem? Jak tohle zvládnem? Vím, že to je na nic. Nevýbuřu, já fakt jako nevýbuřu. Kurňa, ty to je fakt úplně prdeli, hej. A když člověk ví, že je to jenom z prdele, tak pak nemá ani posraný. Jedna chyba, Čo není, blbe, zákl, blbe! Dívám se na gumičky. Slyšíš, že? A jako nevybudujme, ale. Dívám se na gumičky. Už něco nevybudujeme. Kde je to? Já jsem slyšel. I'm not joking, man. Ты срачи. You must be joking. That means ты срачи. You must be joking. Okay? Okay, okay, go ahead. Okay, do you want to die? No. Okay, sir. Okay, sir. No. Okay, sir. Do you want to die? Yes, okay, sir. Yes? Okay, sir. Okay. No. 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 No, sir. Any problem with me? No. Any problem? No. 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 Well, no. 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 Okay, okay. Okay. Give your hands down, man. Yeah, man. Okay. Hey, don't touch me. Okay. Okay. Don't touch me. Okay. Okay. It's a challenge. Get in here, man. No, sit down. Take your place. Okay. Okay. I'm sitting down. Okay, man. I'm sitting down. Right now. Okay. Hey. Okay. Hey, we do it. Amen.
trénovala ten, co jako? Co tam píšou? Co tam píšou?